Snažím se vytvářet, doufám, že služivé a pohodlné oblečení. To vlastně teda nešila já, ale tyhle paní mi byly velkou inspirací. Jsou to ženy, tak kolem průměrný věk mají 80 let, a které nosí kroj vlastně celý den. Je to jediné oblečení. V životě by si na sebe nedali kalhoty, takže i ty kresby nebo ty skici k těm šatům jsou bez kalhot, jsou to většinou šaty, sukně. Snažím se vždycky z té inspirace vycházet co nejvěrněji, takže i ty materiály použité na té kolekci jsou ty materiály, které se objevovaly v těch krojích. A tady jsem vám chtěl ukázat, jak vlastně vypadá ta kresba a pak ten model výsledný, že se opravdu snažím dodržet tu kresbu a prezentovat to na přehlídkách, že vlastně musím dotvářet celý ten outfit vlastně s make-upem, účesem, doplňky. Tady je další ukázka z té samé kolekce. Použité materiály jsou vždy přírodní, hedvábí, vlna. A dokonce to, co má na prsou, je použito ze šátku, které nosí ty poslední mohikánky. Jsem se snažila recyklovat ten jejich oděv, když mi nějaký jich dali na těch mých cestách. No a pak, když máte ušito, navrženo a prezentováno na přehlídce, tak nafotíte s fotografem. A snažila jsem se to taky zase dodržet ten styl těch posledních mohikánek, které byly vždy 100% věřící, takže jsem chodila v kostele, nebo hodně času trávili na poli za tou prací. Tak jsem použila i traktor, která jedna z těch mohikánek řídila. Oni vlastně ten název si dali sami, protože říkali, že už je jich opravdu málo. No, to je asi všechno tady v kolekci. No a pak přijde někdo úplně jiný a půjčí si ty vaše šaty a nějak se snaží nafotit úplně jiným stylem. Takže mu ta modelka prý měla škaredý obličej, tak nevím, jestli neviděla. Takhle to fotograf vyřešil, bylo mě skvěle. Postavu prý měla dobrou, tak. A tohle je moje další inspirace, není to teda pivo, když to mi občas taky pomáhá při inspiraci. Ale je to dědova knihařská dílna. Dědeček už bohužel nežije, ale babička po něm tohle řemeslo převzala a vlastně ve svých 83 letech takhle opravuje knížky a já jich skládám. To jsou písmenka a já si to musím skládat ty názvy. Těch písmenek už není moc, takže je těžké, když jsou tam třeba 3 A v tom názvu to složit. A tohle jsou šaty, které už jsou z toho knihařského plátna a součástí těch šatů je vlastně kniha nebo ta deska těch knih. A ta kniha, nebo ty šaty se celé dali složit do té knihy a tady je to vidět na modelce, že vlastně jsem použila fakt ten autentický materiál. Fotila jsem to taky, zlech jsem to nebylo úplně lehkého dostat ven, asi 4 chlapy to nesli ven, ten list. A jsem nafotit tady tu fotku. A to knihařské plátno už se teď taky nevyrábí, je to staré, co babička měla možná 50 let. Tady další ukázka z té skici, jak se přichází do toho finálního modelu. A i to složené, to prisované, co tam vidíte, tak to je organza, která se používá na hřebety knih, na zpevnění těch knih. A zase vlastně celý styling jsem si dělala sama, nebo jsme to vymýšleli s fotografem. A pak přijde zase nějaký stylista, použije to úplně jinak, s jinou obuví, doplní to šperky, kombinuje vaše 2-3 modely dohromady. Tady to nafotila, myslím, Maja Štaneková jako panenky. Myslím, že se jí to povedlo, to bylo velmi zajímavé. To je taky všechno knize. A tohle je moje poslední kolekce, kterou jsem prezentovala si před 2 měsíci kousek tady odsud v Uherském Hradišti. A to jsem si řekla, že udělám poprvé nějakou opravdu nositelnou, trendovou kolekci. Z toho mi celý po dobu tvorby té kolekce vyselo na svý v pokoji. Tam to dole je obrlo, to nikdo neznal, to je šicí stroj. A tady už jsme fotili tu výslednou kolekci. Tady na té kolekci je zajímavé, že tam třeba použít materiál, který je historická kopie materiálu. Je ho vyrobeno možná jenom 50 metrů na celém světě. Je to pravé hedvábí z Číny. A my jsme se pokusili modelku přemluvit, aby vylezla na tu sochu, což se nám povedlo. To myslím, že byl velmi odvážný čin, protože kolem jízdili pořád policajti. Měli jsme celkem strach, ale nechali nás to nafotit všechno. Myslím, že se taky u toho pobavili.
Modelka byla velmi odvážná, protože se tam nedalo moc stát. No, tahle kolekce je celá taky z přírodních materiálů. Použila jsem většinou len, hedvábí a taky jsem doplnila stylingem ten monokl, co jsem použila na to focení. Jsem si taky vyrobila sama hedvábní motýlek. Prstinky tam asi nejdou vidět. No a tohle je něco z tvorby, kterou dělám pro Mevisty. Tím se teď tak živím, že šaty s tím kamarádkám. A chtěla jsem tady dokázat, že vlastně nestačí, když umíte kreslit, šít a pracovat se střihy, ale musíte být i po ruce, takže vlastně jste v podstatě i kadeřnice. A tady to jsou svatební šaty. Tu práci jsem dělala na začátku vysoké školy v Bratislavě. A myslela jsem si, že to nenositelný model, že nikdy ho nikdo nepoužije. A zavolala mi slečna, že ho někde viděla, že se v tom chce vdávat úplně v těch samých šatech. Tak jsem ji pro ně ušila a nosí ho. V podstatě si ho dá do divadla na ples. Tady jsem vám chtěla ukázat, že někdy koza pozuje víc než je mít, které to opravdu dopadlo. A nevysta to zvládala teda, si ušila tvář a činí to opravdu znechucený z toho. A tady je taková fotka na závěr, že nešiju jenom šaty, ale třeba tu věc, co má ta modelka na bradavkách, tak mu se říká pasties a ty jsem celé vyšila, já udělala, tak to jenom tak pro zpestření, abyste měli hezký večer.